Írán buduje svou vojenskou strategii na odstrašení proti možné americké nebo izraelské intervenci. Předvádí své hypersonické střely ukryté v podzemních městech, bezpilotní letouny a balistickou technologii, schopnou zasáhnout cíle vzdálené tisíce kilometrů. Co však generály v Teheránu děsí, nejsou izraelské stíhačky F-35 ani americké letadlové lodě. Děsí je prostá tekutina, která teče z kohoutku, nebo spíše už neteče. Voda. Írán a jeho armáda čelí nejvážnější vodní krizi v moderní historii. Dnes hladina vody v přehradě zásobující Teherán klesla pod kritickou hranici 6%. Zvažte toto. Elitní sbor revolučních gard čítající 190 000 mužů a pravidelná armáda o síle 350 000 vojáků, celkem tedy více než 500 000 vojáků, budou v případě možné války při nasazení na frontě potřebovat mnohem víc než jen munici, kterou si nesou s sebou. Íránská armáda však nemá k dispozici dostatek vody, což znamená, že stojí před dnem nula. Nyní zasaďme tento scénář vodního bankrotu do vojenského válečného scénáře. Předpokládejme, že se události vážně vyhrotí a začne horký konflikt. Kolik vody potřebuje voják denně, když se pohybuje na moderním bojišti s 30 až 40 kg vybavení, zvládá stres a vyvíjí fyzickou námahu? Podle standardů NATO a klimatických údajů ze Středního východu potřebuje voják v průměru 15 až 20 litrů vody denně na hydrataci, hygienu, která je klíčová pro prevenci nemocí, a vaření. Voda je nezbytná nejen k pití, ale také pro chladicí systémy, údržbu vozidel a zdravotnické potřeby. Vezměme v úvahu íránské revoluční gardy o síle 190 000 mužů a další pravidelnou armádu čítající 350 000 vojáků. To je přes 500 000 osob. Ve válečném stavu dosahuje denní potřeba vody této obrovské síly milionu litrů. V době míru lze tuto vodu dodávat ze studní v kasárnách nebo z městské sítě. Ale v době války, kdy jsou zasaženy elektrárny, se čerpadla zastaví a přehrady jsou již prázdné. Kde tuto vodu vezmete? Íránská vojenská doktrína je založena na opotřebovávací válce. To znamená, že se snaží nepřítele dlouhodobě vyčerpat a udusit ho v jeho vlastním náročném terénu. Ale co se stane v zemi, která zažívá vodní bankrot, když vypukne válka a elektrická síť je zasažena kybernetickými útoky nebo raketami? Čerpadla se zastaví, studny přestanou fungovat, úpravny vody se zastaví. Jinými slovy, současné zásoby vody v Íránu mu neumožňují vést dlouhodobou válku. Íránská armáda bude nucena přepravovat vodu na fronty a základny bez vody pomocí tisíců cisteren. Z logistického hlediska je přeprava vody na frontu bez vody jednou z nejtěžších operací v historii. To zdvojnásobuje, dokonce strojnásobuje operační zátěž. K konvojům nákladních vozidel převážejících munici a palivo musíte přidat tisíce cisteren s vodou. Tyto cisterny jsou nejsnazšími, nejstrategičtějšími, nejpomalejšími a nejzranitelnějšími cíli pro drony a letecké útoky. Zničení jedné cisterny znamená, že prapor vojáků bude do 24 hodin vyřazen z boje. Biologické limity jsou absolutní, nejsou jako žízeň nebo hlad. Lidské tělo vydrží dehydrataci jen několik dní, ale svou bojeschopnost ztrácí během několika hodin. Soustředění dehydrovaného pilota, pozornost operátora radaru nebo fyzická výdrž pěšáka se hroutí. Ani ten nejfanatičtější, nejlépe vycvičený voják nevydrží dehydrataci déle než 72 hodin. Po 72 hodinách selhávají ledviny, kognitivní schopnosti se hroutí a taková armáda se stává neschopnou boje. Íránské armádě hrozí, že na vlastní půdě bude čelit hněvu své vlastní geografie. Ještě hrozivějším scénářem je cílení na tyto vyčerpané přehrady a vodní infrastrukturu. Za normálních okolností jsou přehrady strategickým aktivem. Íránské přehrady se však nyní staly přítěží. Pokud jsou plné a jsou zasaženy, způsobí povodňovou katastrofu. Ale pokud, jak je tomu v současnosti, je většina z nich prázdná nebo naplněná bahnem a jsou zasaženy nebo vyřazeny z provozu výpadkem proudu, i ten poslední zbytek špinavé vody se stane nepoužitelným. Íránská hydroelektrická produkce se již kvůli nízké hladině vody snížila na polovinu. V případě války kolaps energetické sítě vyřadí z provozu i úpravny vody. To znamená, že civilisté budou trpět žízní dříve než vojáci a za frontovými liniemi, tedy ve městech, začne masivní chaos. Armáda nemůže bojovat na frontě s povstaleckým, žíznivým obyvatelstvem v zádech. Možná největší hrozba, které režim čelí, nepřichází zvenčí, ale zevnitř. Podle zpráv Institutu pro studium války íránští představitelé za zavřenými dveřmi diskutují o evakuaci některých oblastí Teheránu.
Co to znamená evakuovat metropoli s 15 miliony obyvatel, protože došla voda? To by byla logistická a humanitární katastrofa v moderní historii bezprecedentní. Kam je odvezete? Ostatní města Isfahán, Yazd a Kermán se již potýkají se suchem. Tato situace posiluje v lidech dojem, že režim nedokáže zemi spravovat. Lidé říkají, že nás nezabíjí rakety, ale vaše neschopnost. Nepokoje kvůli vodě, které začaly v posledních letech v provincii Chuzistán, byly ve skutečnosti předzvěstí budoucnosti. Lidé útočili na vládní budovy a rozbíjeli vodovodní potrubí. V možné válce bude dilema revolučních gard hrozivé. Na jedné straně musí bojovat s nepřítelem na hranicích. Na druhé straně musí kontrolovat miliony Iránců, kteří se kvůli žízni valí do ulic. Rozdělení bezpečnostních sil je noční můrou pro jakoukoliv vojenskou strategii. Vynaložíte své zdroje na vnějšího nepřítele nebo na vnitřní povstání? Každým dnem, kdy iránský režim nedokáže vyřešit vodní krizi, ve skutečnosti o kousek víc odjišťuje svou vlastní vnitřní časovanou bombu. Varování prezidenta Masúda Pezeškiána ukazují, jak křehký je systém. Řešení ale neexistuje, protože řešení znamená radikální reformy, úplnou změnu zemědělské politiky a demolici některých z těch obrovských přehrad. To je v rozporu se zájmy IRGC a místní elity, která na vodě vydělává. Režim tak sleduje, jak řád, který zavedl k udržení své vlastní existence, nyní přináší jeho vlastní zánik. Abychom pochopili situaci v Iránu, musíme nejprve stanovit správnou terminologii. Slovo sucho, které často slýcháme v médiích, je nedostatečné k popisu katastrofy, kterou Irán zažívá. Sucho je dočasná meteorologická událost. Přejde, když přijdou deště. To, co Irán zažívá, je však trvalý a strukturální kolaps, který odborníci a stratégové definují jako vodní bankrot. Podle nedávných zpráv časopisu Time a Institutu pro studium války Irán ročně vytěží přibližně 63,8 miliardy metrů krychlových podzemní vody. Množství vody, které příroda této geografii poskytuje a které může být doplněno deštěm a sněhem, je však pouze 45 miliard metrů krychlových. Tento obrovský rozdíl se snaží zacelit krádeží z budoucnosti země. Jinými slovy, Irán za posledních 40 let vyčerpal z vodně a zásoby podzemní vody, jejichž vytvoření trvalo tisíce let. Abychom použili vojenskou analogii, tato situace je jako armáda, které dojde munice a poté rozebírá své vlastní pevnosti, aby použila kameny jako kulky. Nakonec vám nezbude žádná munice ani pevnost, ve které byste se mohli ukrýt. Údaje z ledna 2026 odhalují závažnost situace. Ačkoliv je průměrná kapacita přehrad po celé zemi kolem 35%, situace v Teheránu, srdci režimu a domově více než 15 milionů lidí není nic menšího než katastrofická. 4 z 5 hlavních přehrad zásobujících město mají úroveň kapacity v rozmezí od 6 do 10%. V hydrologii se cokoliv pod 10% obecně označuje jako mrtvý objem. To znamená, že voda na této úrovni je smíchána s bahnem a sedimenty, což činí její čištění nadměrně nákladným a technicky nepoužitelným. Režim se snaží získat čas zavíráním škol a vládních úřadů v hlavním městě a snižováním tlaku vody. Satelitní snímky ale nelžou. Snímky pořízené od září 2024 do 2026 jasně ukazují, že obrovské nádrže jako Latian a Karač se nyní proměnily v prachové mísy. V okamžiku, kdy stát již nemůže otočit kohoutky ve svém hlavním městě, začíná ztrácet svou legitimitu. Iránský režim v současné době kráčí přímo na hraně této propasti. Když hledáme viníka této situace, s překvapením zjišťujeme, že jim jsou iránské revoluční gardy neboli IRGC, které se prohlašují za ochránce země. Kořeny vodní krize nespočívají ani tak ve změně klimatu, jako v agresivní a neplánované výstavbě přehrad, kterou prováděla Chátam al-Anbiya, inženýrská odnož IRGC. Za posledních 30 let bylo v Iránu postaveno přes 600 přehrad. Drtivá většina těchto přehrad byla navržena tak, aby generovala zisky pro společnosti spojené s IRGC, a to buď bez jakýchkoliv zpráv o dopadu na životní prostředí, nebo s falešnými zprávami. Nejvýraznějším a nejtragičtějším příkladem těchto projektů je katastrofa přehrady Gotwand. Tato masivní přehrada, postavená na řece Kárún, byla navzdory všem varováním inženýrů a geologů postavena na vrcholu formace Gačsarán, obrovského solného dómu. Výsledkem byla naprostá katastrofa. Když přehrada začala zadržovat vodu, rozpustila sůl pod sebou a slanost vody v nádrži přesáhla slanost mořské vody. Tento projekt, který stál miliardy dolarů,
Nejenže nezadržel vodu, ale také zavlažil stovky tisíc akrů úrodné zemědělské půdy po proudu řeky Kárun slanou vodou, čímž ji proměnil v neúrodnou půdu a vysušil miliony datlových palem. Íránští experti to popisují jako sebevraždu spáchanou na sobě samém. Zatímco IRGC tvrdí, že chrání zemi před vnějšími nepřáteli, udusili svou vlastní zemi betonem a otrávili ji solí. Nazývat dnešní vodní krizi v Íránu přírodní katastrofou znamená zlehčovat tyto inženýrské zločiny. Jedná se o plánovanou ekologickou destrukci. Historicky byl nedostatek vody nejmocnějším spouštěčem sociálních explozí. Lidé mohou žít bez svobody, ale nemohou žít bez vody. Povstání kvůli suchu v posledních letech v íránské provincii Chuzistán, bohaté na ropu, ale chudé na vodu, jsou předzvěstí toho, co přijde. Farmáři blokují cisterny, útočí na potrubí a zapalují budovy místní správy. IRGC má tradičně za úkol chránit režim před vnějšími hrozbami a politickými oponenty. Ale jak můžete bojovat s miliony lidí, kteří povstávají kvůli žízni? Zahájení střelby na protesty kvůli vodě krizi neřeší, jen podněcuje hněv. Když budou IRGC nuceny použít své zdroje a personál k potlačení vodních povstání uvnitř země místo ochrany hranic, kolaps domácí fronty bude úplný. Odvedení pozornosti bezpečnostních sil a přesun logistických zdrojů na vnitřní bezpečnost zanechá Írán zcela bezbranným vůči vnějšímu útoku. Při pohledu na celkový obraz nám situace v Íránu ukazuje měnící se povahu geopolitiky. Rakety, jaderné elektrárny a zástupné síly jsou ukazateli moci státu. Základem přežití tohoto státu je však ekologie. Příklad Íránu je důkazem, že špatná správa a válka proti přírodě mohou srazit na kolena i ty nejsilnější armády. Metafora hradu z písku sem dokonale sedí. Zvenčí Írán vypadá jako hrad s neproniknutelnými zdmi a vysokými věžemi. Ale základy tohoto hradu jsou z písku. To znamená, že je tvořen vyschlými koryty řek a solí pokrytou půdou. Když voda ustoupí, písek se rozpadne a hrad se zhroutí pod vlastní vahou. Sankce otřásly iránskou ekonomikou. Kybernetické útoky narušily jeho infrastrukturu. Ale sucho biologicky přivádí iránskou státní strukturu k bankrotu. Historické knihy jsou plné armád umírajících žízní a říší zničených suchem. Muláhové v Teheránu nemohou přivést vodu zpět modlitbami nebo protiamerickými hesly. Revoluční gardy již prohrály svou válku proti přírodě a tato porážka bude mít mnohem definitivnější a nezvratnější výsledek než jakákoliv vojenská porážka.